Vyšegrad Kabiš po třetí přilákal do Kravař kategorii fotbalových žáků 2005 a mladší. Za soutěžit si přijelo neuvěřitelných 20 týmů, které zde zavítali také z okolních států. Každá země tady má zastoupené vlastně hlavní město, to znamená Česko, Sparta Praha, Bohemians Praha, Maďarsko, MTK Budapešť, pak tady je partnerské město ze Zugla, partnerské město Opavy, taky z Budapeště, Lurko maďarské, ze Slovenska Slovan Bratislava, Domino Bratislava, Žilina, Trenčín, Malacky, pak tady máme mužstva z Polska, Legie Varšava, AP Mám Talent a Šleza Wroclaw, po který máme rakouskou Admiru, Vídeň. Účast tak byla opravdu pestrá a hráči mohli porovnat své síly nejen v rámci České republiky, ale také přes hranice. Celkem máme vlastně 20 družstev, 220 dětí, 40 trenérů, takže 260 lidí se vlastně účastní de facto aktivně tohoto turnaje. Účast na turnaji se vyšplhala skoro ke 300. Systém hry byl zvolen takovýto. Máme dvě skupiny po 10 mužstvech, to bylo včera. Hraje tam každý s každým, to znamená včera se hrál 9 zápasů po 15 minutách. Prvních 5 postupuje do finálové skupiny a započítávají se výsledky jenom s těma 4 postupujícíma a vlastně druhý den hrajou s těma 5 z té vedlejší skupiny po 20 minutách. Atmosféra na turnaji byla bez chybičky a všichni navzájem se aktivně pozbuzovali. Naštěvnost myslíme, že je dobrá. Měli jsme to jak na Facebookách, tak novinách. Víru to máme, že tady máme z EONu atrakce, které mají děti zdarma. Můžou si vyzkoušet střelu na rychlost, na přesnost, potom skákací hrát. Takže si myslíme, že je účast dobrá. Tak my jsme tady druhým rokem, jsme určitě spokojení, turnaj je skvěle zorganizovaný, tady dobrá parta pořadatelů, když se tady máme skvělý vztahy, proto sem vlastně do Kravař každý rok vracíme. Kluci se snaží, hrajou výborný fotbal, ale to není jenom o našich klucích, ale všichni tady se snaží a trenéři jsou v pohodě, diváci perfektně pozbuzujou, takže jenom víc takových turnajů. No my jsme tu podruhé a určitě se nám tady líbí, nás se tady vždycky hrozně hezky stará a atmosféra tady vždycky krásná. Tak myslíme si, že jsme v prvním dnu trošičku zaspali, co se týče produktivity gólový. Dneska se to v prvním zápase zlepšilo a budeme doufat, že to tak bude pokračovat. Tak turnaj je vo výborné atmosfére, veľmi sa tešíme, že máme pozvánku od usporiadateľov. Hlavný tréner by musel povedať, koľkokrát sme tu, ja viem o tom, že minimálne tretíkrát, ale chlapci sa tešia, zatiaľ im to ide, takže super. Super, počasie nám vychází včera perfektne, dneska je síce horko, ale tým, že máme zajištený pitný režim, ovoce a všetko, tak je to v pohode. Výkony sú perfektní, zde vidieť, že je prostě, ty mužstva jsou už ty děti, že prostě rok od roku prostě rostou. Pro ty nejlepší byly připravené poháry, diplomy a další věcné ceny. 20 družstev umístil se na třetím místě obhájce titulu z minulého roku Sparta Praha, na druhém místě se umístil klub Admira Vídeň a titul získal Slovan Bratislava. Vyhráli vlastně všichni, také byli všichni ohodnoceni. Tímto bych chtěl poděkovat všem sponzorům, organizátorům, především Andymu Drastíkovi, který se o vše postaral, aby akce proběhla úspěšně. Moc krát díky. Určitě bych chtěl poděkovat všem sponzorům, hlavně dík je Vyšegradskému fondu, Moravskoslezskému kraji a oběma městům, to znamená Opavy a Kravařím. Další takových větších sponzorů, ještě máme firmu Generali, TVG a jako mnoho dalších. Těm bych chtěl poděkovat a samozřejmě všem, co mi tady v tom pomáhali, s organizací, rozhodčím, prostě trenérům, že přijeli, že si udělali čas s těma dětma, rodičům a vlastně Bulli aréně za tenhle super komplex, kde prostě mají na standardní podmínky, včetně parku a v ubytování a všeho. Kvalitní zázemí v Kravařích nabídlo také různorodý doprovodný program. Z Kravař Markéta Plačková. Pojď, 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 pojď.